Dobrý den, přátelé. Vítám vás u dalšího dílu seriálu Minuta z Porsche Česká republika. Během léta jsme novinářům nabídli, aby si vyzkoušeli naše obytné vozy Volkswagen California a Caddy Maxi Beach. Sjezdili s nimi celou Evropu, od severního Norska až po jižní Itálii. Z jejich článku je cítit opravdové nadšení a upřímně řečeno se tomu nedivíme. Kdo jednou naše obytné auto vyzkouší, většinou mu zcela propadne. Potvrzují to i prodeje. Nová generace obytné Kalifornie je vyprodaná. Mimořádným úspěchem, co se týče celkového prodeje, skončil pro naši společnost také měsíc srpen. Všechny naše značky osobních vozů rostly rychleji než trh. Bylo registrováno 3784 osobních a užitkových vozů značek Volkswagen, Audi, Seat a Volkswagen užitkové vozy, což představuje meziroční nárůst 26,9%. Celková letošní bilance registrací Porsche České republiky je 28 278 vozů. Děkujeme vám. Počátkem srpna sjel z linky v německém Ingolstadtu miliontý vůz Audi Q5. Další stovky tisíc se vyrobily v Číně a Indii, takže celkem toto prémiové SUV jezdí u 1,6 milionu zákazníků. Již nyní vám mohu prozradit, že se můžeme těšit na Audi Q5 druhé generace. Veřejnosti se tato novinka představí na pařížském autosalonu na přelomu září a října. Další SUV, které již na konci září dorazí do našich autosalonů, je Seat Ateca. S Atekou vstupuje Seat do nového tržního segmentu a jsme si jisti, že to bude vstup opravdu úspěšný. Podívejte se sami, jak elegantní a zároveň praktický vůz to je. Navíc Ateca nabízí spoustu nejmodernějších asistenčních systémů a technologií, které zvyšují bezpečnost a komfort. Díky tomu patří mezi nejinovativnější SUV ve svém segmentu. Na konci srpna se v Hosíně u Českých Budějovic sešli fandové vozu Volkswagen na prvním mezinárodním srazu pod patronací Volkswagen klubu, jehož jsme partnerem. Užívali si to i v německém Travemünde na Baltu, kde si dali dostaveníčko milovníci brouků na tradičním Beetle Sunshine Tour. Kolegové z Audi se zase v závěru srpna ponořili do světa hudby a filmu. Značka 4 kruhů se totiž stala oficiálním partnerem Mezinárodního festivalu filmové hudby a multimedií Soundtrack v Poděbradech. Přeji vám krásný zbytek léta a těším se na brzkou shledanou.